Mám další super ablitku. Použiju je tady na tvoju mamku. To je Slovák a nebo Čech. A budou to peníze. Lukáši, tak jsem to dosvítil žlutou a doufám, že mi teda dneska padne nějaká ta legenda, protože dneska to bude hodně oštěstí. Obrovský díky vám všem za neuvěřitelnou podporu pod minulým videem, sešlo se tam skoro 10 000 lajků a to jsem si poprosil jenom o 7,5 tisíce lajků. Dneska vás tady poprosím o symbolických 8 888 lajků. No a pokud chcete, tak můžete napsat komentář, jakou barvou mám v příštím videu to světlo za mnou rozsvítit. Nejenom, že pomůžete algoritmu, ale ještě se objevíte v příštím videu. Rozhodně se podívejte na tyhle ty krásné mikiny anebo trička, pokud vám je už doma veliký horko, máme i náramky a my se jdeme vrhnout do dnešního videa. Dneska jsem si pro vás připravil už třetí díl na tohle v tom kanále Kola štěstí nebo i neštěstí, jak jsem pojmenoval v posledním díle, a oba předchozí díly se vám velice líbily. Trošičku se obávám, že ten první díl má necelý 500 000 zhlédnutí z důvodu, že to byl 69. díl Brawl Stars na mém kanále, ale kdo ví, třeba se vám bude líbit i tadyhle ten díl, protože je velice nabušený a trošičku jiný než ty dva předchozí. Když tady totiž přepnu náš Spin the Wheel, tak se můžeme podívat, že tady máme spoustu, ale opravdu spoustu okýnek a možností, které dneska můžou padnout. Na kole jsou částky 100, 200, 500, 1000 a 2000 korun. Pokud padne jedna z těchto částek, tak budu muset tuhle částku, tuhle hodnotu peněz v Brawl Stars jakýmkoliv způsobem utratit. To bude prostě můj úkol. Potom tady jsou game mody: Haste, Jam Grab, Bounty, Brawl Ball, Showdown, Big Game taky dokonce. Což je naprosto jednoduchý, pokud padne jedna z těchto možností, tak si prostě tu možnost půjdu jenom zahrát. S brawlerem dle libovolného výběru. Pak jsou tady možnosti custom mapa a kick. Ty jsou velice zajímavý, protože pokud padne custom mapa, tak si budu muset rychle postavit nějakou svou mapu, na který si půjdu zahrát a pokud možno i vyhrát. Pokud padne kick, tak budu muset kicknout někoho z klanu. A asi je to zlý. Samozřejmě, nebudu zlej. A potom je tady jedno tlačítko v zeleném poli, který říká shop. Je to naprosto jednoduchý. Pokud to padne na tuhle možnost, tak budu muset vykoupit úplně celý shop. Já si myslím, že už to všichni chápeme. Pojďme si teda poprvé zatočit. Tak jo, v jaký sféře se to bude pohybovat a budou to peníze? OK. Já jsem se zařekl, že tohle video budu brát úplně maximálně poctivě. Takže to znamená, že teďka je mým úkolem nějakým způsobem utratit v Brawl Stars 500 korun. Fajn, pojďme se podívat do hry a pojďme vybrat něco za 500 korun. Bohužel tady není žádná speciální oferka, je to teda jenom jedna speciální oferka za 80 korun, kterou bych si mohl vzít. Jenže pak bych potřeboval utratit dalších 420 korun a žádnou takovou fajnovou možnost tady nevidím, takže to vidím na to, že budu muset prostě jednoduše koupit 360 gemů za 500 korun. Aspoň z toho budou zase nějaký další nakupovačky do příštích videí. Synko, to máme hotovo, 500 korun utracených a mě na účet právě teďka přistane kolik? Nákup proběhl úspěšně, 360 gemů, což s mýma současnýma 430 gemama dělá neuvěřitelných 796 gemů. Super, takže máme zase něco do budoucna, s čím pracovat a s čím utrácet. Pojďme si zatočit po druhý. Už se nám to tady krásně točí, na co to padne teďka. Máme tady Haste, ten už jsem velice dlouho nehrál, pojďme se tady rychle přesunout do hry a pojďme, mám tady teďka navolenou Ems v krásný gold skin, Haste je tady, trezorek krásnej, mám tam, koukám i nějaký questy na něm, tak si ho pojďme po strašlivě dlouhý době zahrát a uvidíme, jak nám to půjde. Jsem tady teda mečnutej se Surgem a s Jackie a proti nám jsem si nestihl prohlídnout, kdo jde, každopádně já jsem veselý, takže emotnu takhle veselé. Mapa na Ems si myslím, že je to naprosto ideální. Ty jsem teda málem umřel, dostal jsem docela slušnou ťavku. Kdo to tam je a proč mi to tolik ubírá? Co to bylo? To bylo pěkně hnusný. To bylo pěkně hnusný. Každopádně, tenhle z tunitu, o tu se postarám, taky hodím naštvaný emote. Jsem fakt naštvaný, jak tohle to vypadá, protože ten stan je fakt nepříjemný. Hodně nepříjemný. Nemůžu ani použít gadget, byl by mi tady k ničemu. Vonitu jsem se postaral, ale v tuhle chvíli to prohrávám. Hele, Jackino, já jsem taky naštvaný. Supportnu tě tadyhle ze zádu. Teďka by to možná mohlo pomoct. Aspoň na tu nitu. Yes, nita je dole, ale já jsem stannutý. Jo, ne, dobrý. Drhám. Dobrý. Yes, mám další super ablitku. Použiju je tady na tvoju mamku. To je Slovák, anebo Čech. Tvoja mamka, já jsem zabil týpka, tvoja mamka. Tak to je neskutečný. Dobře ti tak, šmejde. Za mojí mámu nikdo pro start rád nebude. Konečně jsme se dostali do vedení, zbývá minuta do konce hry. A my to tady teďka docela krašujem.
musím uznat. Hele, super abilitka je tady, tvoje mamka je po druhý dole. A máme tady Nitu a Karla, už bych se fakt rád podíval k trezoru. Stačí to teďka udržet 36 vteřin, mám trošku chuť to teďka rushnout. A prostě tam hodit 3 svoje klasické útoky na ten trezor. Čistě jenom proto, abych to tam takhle krásně teďka... Yes! Takových 10-15% si myslím, že jsme tam teďka sundali. Oni už jsou na 50%, zbývá 19 vteřin do konce hry. My máme stále 85%. Musíme zastavit tuhle stunitu, která je velice drzá. Povedlo se nám ji zastavit. Srdce při nahazování superabilitky bohužel zabil. A já teďka nevím, co mám dělat s tím. Nevím, co mám dělat s tvojou mamkou, tvoje mamka je dole. A nakonec se to podařilo, protože hra končí za jednu vteřinu. Takže hra s Heistem byla úspěšná a já jsem dostal star playera na tenhle ten krásný Ems Gold skin, to je skoro na screenshot. Na to se kouká velice hezky. Pojďme si dát třetí spin v dnešním videu. Dávám teďka spin číslo 3 a to bude... Custom mapa? Ne, je to Big Game, už jsem se lekl, fakt se mi nechtělo stavět, abych byl upřímnej. Big Game selectnutá, jakou máme mapu na Big Gameu? Tuhle tu jo, tuhle tu mapu, Jasný 8-bit, jasný 8-bit, toho jsem hrál už strašně dlouho a v Big Gameu si myslím, že by nemusel být úplně nejhorší, protože bych tady mohl boostovat všechny svoje kolegy, kteří tady se mnou jsou a že jich je. Vezmu to teda pravou stranu tady za Karou, a on bude nalevo někde, tady je, yes, je to teda obrovská PEM, teď jsme ji tady zpomalili, já nahazuju boost na svoje kolegy, chytejte pánové, chytejte. Koukám, že 8-bitová superabilitka si prošla nějakým upgradem, o kterém já vůbec nevím, protože mám mnohem větší range, než si pamatuju. A teďka bych se na ní gadgetem mohl i spawnout, ne? Mohl. No, tak to bylo zbytečný, ale chtěl jsem si to zkusit po nový době, ale fakt nevím, proč jsem to udělal. Musíme teďka rozstřílet tu její turetu, tureta je dole, všichni tady teďka do ní šijeme, já bych chtěl opět svoji superabilitku, chtěl bych to zase pobůstit tady všechny svoje kolegy. Zbývá minuta a 5 vteřin do konce a naše PEM už má 53, 52, 50, má půlku životů pryč. Nevím, jestli to dáme, ale musíme teďka fakt zabrat. Každou vteřinu musí jít alespoň 1% HPček dolů. Myslím si, že to docela jde. Sundám tady tu její healovací turetu. Yes, healovací tureta je dole. Nás barlem tadyhle zboostnu. Pojďte do ní, chlapi. Pojďte do ní, perte to tam. 40 vteřin dokonce, 20, 19% HPek, 18%. Já si myslím, že to tahle stapem nedá, dámy a pánové. To by musela teďka vyloženě ještě půl minutu zdrhat a to se jí nepovede, my ji totiž nenecháme. Takže má posledních 9% života a zbývá poslední půl minuta hry. Já si myslím, že s těma 7% už žádnej zázrak nevykouzlí. 6% zbývá 15 vteřin. Pánové, pojďte, já jsem pomalej, já vás tam nedoběhnu. 4%, 10 sekund dokonce, to mi neříkej. 3%, no tak, pojďte ji nahnat, 5 vteřin dokonce, 1%, na poslední 3 vteřiny se povedlo ji zničit. Dobrý, pojďme teda na čtvrtý spin dnešního videa. Už se nám tady točí, dámy a pánové, čtvrtý spin a vypadá to, že to skončí na 100 koruně. Mohlo to skončit na shopu, což by znamenalo, že musím vykoupit úplně všechno, co tam uvidím. Pro mě to teda asi vypadá, že... si koupím tuhle tu oferku, protože se samozřejmě pětinásobně vyplatí. Bude tady rovnou i nějaká otvíračka a můžu přiřadit 200 power pointů. Takže ji přiřadím třeba Luovi, protože je to brawler, který mám teďka na nejnižším poweru. Vše připraveno, nákup proběhl úspěšně, 200 coinů je tady, 200 power pointů Luovi taktéž a máme tady teda ještě 2 megaboxy. Takže dneska to na žádného nového brawlera nevypadá. Ten první megabox byl mega nudný a ten druhý bude taky nudný. Přesně, jak jsem si myslel. Prostě jenom nějaký powerpointy na nějaký upgrady. Jenže samozřejmě jsem si spinnul stovku a teďka jsem utratil 79 korun, takže nějakých 20 korun chybí. Takže mi přijde fér, aby v shopu koupil ještě alespoň jednu věc. A jelikož mě tady zaujal asi jenom ten epic pin, protože je to hrozně legendární a nevím, co padne, tak si vezmu epic pin, aby to bylo nějakým způsobem zajímavý. 39 gemů je to tam a unlocknul se mi Leonovej. Hele, opravdu při vší upřímnosti, Leon je za mě ještě dost dobrý. A máme tady poslední spin dnešního videa, dámy a pánové, tak schválně, co to bude? Je to showdown, úplně poslední hra, úplně poslední krásný závěr a poslední spin dnešního videa. Takže já si jdu vybrat nějakou postavu a uvidíme se ve hře. Myslím si, že vás překvapím, protože brawler, nebo respektive brawlerka, se kterou skončím v dnešním showdownu, je B. Takže se pojďme podívat rovnou semka na střed, i když já nevím, já jsem tady někoho viděl. Tady bude fight, ne? Tak dobrý, mám viděný nic, jdu pryč, ten primo mě totiž velice snadno zabil. Zkusíme tady se podívat, jak se má Poco, dostal teďka hita, stejně tak jako tahle Nita, která stihla hodit super abilitku, která mě asi bude ještě dost bolet. Dobrý.
Vyšlo to, mám druhý Power Cube, hnedka tady se beru třetí Power Cube, klidu se vyhýluju, jo, není kam spěchat, zbývá nás tady ještě pět na týhle mapě. Čtvrtý Power Cube je můj a my jsme tady už jenom dva. Co? Kde jsou čestky? Kde jsou všichni? Ne, nemáme tady 8-bita, že ne? Nemáme tady 8-bita, třeba tady schovanýho, počkej. Asi ne, OK, on přišel sám a přišel napustěný, takže jestli mě teďka trefí, tak to bude hodně velká rychlovka. Každopádně, já boost vidím ještě tady hlenc, takže já si pro něj, ne! Asi mu ho tam nechám, v klidu, já si vezmu jiný, v pohodě, já vůbec na to nespěchám, nech mě bejt. Ty ještě draze zaplatíš, kamaráde, teďka si tě slownu, nabiju si a teďka tě takhle krásně se snipenu. Vyšlo to, dámy a pánové, tohle to byla poslední hra, poslední moment dnešního videa, pokud se vám video líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Poprosil jsem vás o 8888 lajků a udělali byste mi obrovskou radost, kdybych je tady pod tímhle videem skutečně našel. Můžete se podívat na můj merch, který najdete dole v popisku pod prvním odkazem. Rozhodně mi teda ještě přihlašte odběr a podívejte se na můj Instagram. Ode mě je to všechno, mějte se krásně, já se na vás těším zase u dalšího videa. Čau.